tady nejsou žádný jabka. Pozor, auto! Tady už nejsou žádný jabka. Jedem domů. Dáme si zase pauzu radši. Autobus! Dej si pauzu. Chceš pro vás? Ještě jednou ti upadne jabko. Dostaneš. Už to nebaví. To je hrozný, to je hudák. A? Au, kopřiva! Musím si pát zažďár. Kvůli starostovi, aby nás starosta Drž to pořádně. No tak já už jdu na další strom, jo? Hej bábo, co kradeš ty jabka? Kde je ta plachta? Tamhle dole. Jak máme pytlu? 2. Jenom? Autobus! Autobus! Nedověte! Tu pod tebou. Vpravo a ještě nahoře. A tam na druhé straně je taky. Jau! Šibaju, sama prdele! Jau! Auta! Už jdu. Přesuň plachtu! Tak přesouvám plachtu. Ji mám přesunout. Jo, ještě! Jsou jabka pod tou plachtou. Schodil si ptačí hnízdo. Autobus! Autobus! Kolik máme pytlů? 3. Po 2 hodinách? Už to nebaví. Jedem domů. Kam mám dál tu plachtu? Au! Au! Čela! Máme plno. Sršan! Zabil! Než nás zabije! Přesuňte plachtu. Než nás zabije! Smrtonož! Smrtonož. Ukážeme to tady. A je z něj základ do pici. Dobrý den, prosím vás.